Čus, já jsem Šivrýka a dneska Šivrýka zase dalšího Magicraftu smaky. Čusík. A dneska, jak si můžete všimnout, jsme konečně v Betweenlandu, což je taková úplně totálně temná dimenze, ve který už jsem párkrát byl, ale už si ji vůbec nepamatuju zase, protože tady strašně úplně totálně jiných věcí, je tady hrozně temný, jak si můžete všimnout. Tady je žába. Já třeba, no Maki si teďkom tátko stěžovala na to, že tady skoro nic nevidí. Nic nevidím, to je hrozný. Je to strašně temný. A ono to taky možná ještě zvětšený tím, vlastně, že my jsme v nějakých těch bažinách. Takže možná třeba bažinách to taky ještě víc temnější, to nevím. No, ale dneska lidi si teda, co jsme teda konečně si řekli, že bychom si teda mohli sehnat nějaký jídlo. Jo, to je hezký, viď? No, nemůže to svítit víc? Že si sežneme teda nějaký jídlo, což já už teda mám jako vyhlídnuto, kde bychom si ho teda mohli najít a zároveň mám takovýhle ještě i houby, jenže ty houby dávají hunger a to je na prd. Tamhle 116 metrů maky mám napsaný, že tamhle máme nějaký strom, ze kterého vlastně my můžeme získat jakoby, jak to a říct? Není to přes vodu, že ne? Hele, já nevím, musím si ho podívat. No já bych jako nerada. Hele, tady je ta žába nějaká obří. No, vždyť počkej, jo. Počkej, že po nás skočí. No, už na mě čuměla, počkej. Jako teďka se připadám jak blbec, jak jsem úplně u té obrazovky, abych vůbec něco viděla. Hele, Maki, to je Harlekin. Hustý. No, dobrý, jdem dál. Hele, a tady můžeme potom dolů. Oh, Maki, máš krumpáč? No, mám krumpáč. Tak pojď. Tady máme konečně sulfur, který když vykopem, tak si s tím můžeme dělat torčky. To je tohle žlutý? Jo. Vykopej to, uděláme si torčky a bude to paráda. A kolik toho potřebuju? Pár, jenom pár. Já mezi tím tady nakopu dřevo, tady weedwood logy. A dělat si to stejně jako torčka? Nedělá. No, já ti dám tady ten weedwood a z toho máš právě torčky speciální. Ježiš, co to je? Hele, proč mě přijde, že najednou je víc světla? Maki, no je víc světla. Udělala se určitě, jo, nad náma je rift. Cože nad náma je? Ta trhlina, vidíš to? Aha, ten mrak myslíš? No, on je všude mrak, ale trhlina ve prostřed. A vidíš tam jakože noc. Já vidím mrak, já nevím. Dobře. No lidi, tohoto nahoře se říká rift, že to je trhlina právě v nějaký týhle týhle. Ono se strašně kope divně. Pomalu, viď? No jako divně. Dobře. Jinak počkej, já jsem získal styky jako klasický, ale já nechci styky jako klasický. Máš ještě sekerku? Mám sekerku. Tak já ty nemáš věci? Já taky jsi umřel. No já jsem párkrát jako ho zhebnul, no jako trošku no, jako mám víckrát. Sekerku, co chceš se sekerkou? Počkej, já právě potřebuji udělat weedwood plenky. Tak. A z toho udělám, jo, oni se mi udělají přímo jakože klasický styky, já měl dojem, že se udělají weedwood ty styky. To je celkem jako zajímavý. Tak počkej, já udělám schválně normální styky. Dej mi ten sulfur, prosím. A udělám když tak teda ty torčky, teda pokud se mi to teda podaří. Jestli to teda nefungovat takhle nebude, tak to bude docela na prd. No nefunguje, tak kurně. Sulfur torč, jo, to potřebuješ weedwood a styk. No, počkej. Weedwood. A to jsou weedwood planks dvakrát. To by mělo udělat. Počkej, tady. No weedwood styk pomocí weedwood planku. Dej to sem. Dej sem ten sulfur. Jo, počkej, mám to. Mám dej to. Ho sem, já mám taky, dej ho sem. Ty dám, dej. Počkej. Nádej máš. No. Mám 16. No a ukáž, jak to si... No počkej, to nesvítí skoro vůbec. Počkej. Aha, no tak to úplně minimálně teda, jako co si budem. Ok. Čekal jsem víc, teda, no. Dobře. Nevadí. Jo, chceš pod za mnou, Maki, se tím strojem jsem chtěl jít. Z toho dostanem jídlo konečně. No, takže jednoduše lidi, dneska jsme teda v Betweenlandu, jak jsem teda říkal, a budeme tady dneska teda procházet různý možný věci a to má to reálně zvědavé, jak to teda jako dneska dopadne. Ale můžu už žrát ty houby? Jo, můžeš, ale dostáváš z toho hunger, ale když budeš jíst tady to, tady ten strom, jmenuje se sap tree, tak no. Když ho zničíš jeden, tak z něho dostaneš takovouhle hnědou... To bych musela mít sekirku. Hnědou kouli, koukej. Zkus to sníst. Co ti to přidalo? Nahoře něco. No, taková jako hnědá, viď? Blbost. No, ale není to furt ten hunger jako klasický. Ten mě nezajímá to nahoře. Já právě nevím, jestli by nás mělo zajímat to nahoře taky. No, doplní se ti to nahoře, ne to dole. No a když se ti doplní to nahoře, tak jakoby... Jak
to říct? Nedoplní se ti to dole, jo? Ne, nedoplní. To je divný, počkej, ukáž. Vidíš, já to mám třeba naplno. Tak to je divný, proč mi teda na vikině... Ale tady jsou ty šneci. Lidi, proč mi na vikině teda napsali tam, že to jako je prostě věc na jídlo. Jinak ty šneky můžem zabít a z nich máš... Ne, já se chci vzít domů. A z toho máš maso. Zap to, makino. A mě je líto. Zap to, bude jídlo aspoň, neumřeš hlady. A nemůžu si je pak vzít domů? Můžeš. Ale tohleto maso potom teda musíme vypálit v peci, jo, takže ještě to ne to, nejes. Protože si toho pak dostaneš víc. A ty máš stone? Počkej. Jině between stone tím si můžu jako tady natěžit, ale to je jako všechno. Nance, počkej. No, jo, počkej, tady je jakože z between landu, sulfur furnenska. A to je právě z between stoneu. A to je normálně klasická furnická. Ale tak já jdu sem. Akorát z between stoneu, no. Přemýšlím, kam makináčko šla, já ti nevidím. Hledej torčky. Počkej, já tady zabijám vášku. Dobrý. Jo, tady torčky. A počkej, tady Firefly. To je ta světluška, už je mrtvá. Tak proč ji zabíjíš? No, tak... Udělala ti snad něco? Jo. A co? Nic. Rozsvítila ti, víš? Jo. Tady má být tma lidi. Ne. Ber teda ten sulfur, já si udělám, můžu si udělat krumpáč nějaký lepší? Schválně. PCK AX, ježišmarja, těch tady je. Tak, nebo já dám normálně, že zavináč between... Já už to mám najetý, tak je přesně tohle. Between lands, no, protože to je taky jednodušší, no, protože vidíte všechny bloky a všechny itemy z between landu a nemusíte to furt neustále hledat různý všechny jiný bloky. Hele, koukám, že můžeme mít teda Weedwood pickaxe, což je z toho... Aha, to je všechno. To je dřeva, to by má všechno, jo. Je, aha. A nebo můžeš mít potom bone pickaxe, to je z nějakých kostí. Okay. A ty kosti, ty jsou zase slimy bone a ty slimy bone, myslím si, že musíme získat ze zombíku, pokud se nemýlím. Tady jsou právě úplně totálně zase jiný zombíci. Takže... Dobře, tak já si nějak jako vrátím. Já tady teďko sbírám ještě ty houby, protože sice ti dávají hunger jako velký, ale aspoň teda jako je to nějaký přísun jídla. Ježiš, maky, tady kamen nějaký? Ha? Chodící, co to je? Zap to! Já chodí... slyšela nějaký zvuk, ale neviděla jsem ho. Ty rolující chodící kámen. Už to jde jenom po mně. No, má ti to rádo. Dobrý. Co jsme z toho dostali? Oh, Angry Pebble. Jakože naštvaný oblázek. Dobře. A slimy bone ore. Hele, Maki, toto vykopej, koukej, vykopej tohoto. Máš to tu kost? Ok, strašně důležitý, určitě to je. No to je právě na ten pickaxe. Aha. Takže ano, jakoby je to důležitý. Dobře. Jdeme za tebou, no já si, abych si právě chtěl potom udělat právě ten pickaxe z těch z těch kostí, no. Aspoň na nějaký mám. I když je to divný, že žádný jako u sebe nemám, to je zajímavý. No nevadí. Dobře, nicméně, můžeme se kouknout lidi i zároveň teda na nějaký ty questy. Koukám, že jsem si teda udělal ten quest, jo, Angry Pebble další. Ono to super. Je nějaký veliký. Co je velký? No tady dole. Lava stone, ok. No a pak tady mám, že máme získat 24x lurker skin, voodoo. Proč se mi přes celou obrazovku napsalo něco, nějaký písmena? Co? Nevím, pojď sem. Jo, caverns, jakože jsme v kejvkách, to je jakože ta oblast, víš. Tady se to rozlišuje právě na biomy, jak když lezeš do nějakého jiného biomu, tak se ti to takhle ukáže. Hustý. Viď? Hele, tady něco je. Jsou taky jako zajímavé, jako takovýhle dodatky, no. Jo, to je takový, jo, ten, hej, ten bone me. Sir morite. Dobře, a ten bone me seber. Možná, víš, co si myslím, jestli náhodou tohle ten bone pickaxe nebude tady daleko rychlejší. Víš si všimni, jak kopeš pomalu. No, jinak můžeme udělat nějaký krafťák? Já mám krafťák. Klasický? Ne. Já mám, ten je jich taky, no. Ty máš tu tyčku, viď? Ne, zase. Jasný. Koukej, hele, speciální. Hustý. Tak chceš udělat taky ten pickaxe? Ani ne. Jak jako ne?
Je divný, že ti tam vidím, co děláš. Jo, no. Hele, tak já to zkusím vykopat něco, jo. No. Maki, tak to je rychlý jak hovado. Jo? Jo. Tak mi ho vytvář. A máš ještě ty kosti? No, počkej. Mám jednu. Fakt je to rychlý. Mám jednu. Jo, to je rychlý jak svin, hele. Já ti to udělám, mám 4. Takhle, takhle, Helena. Hop. Hustý. Nik. To je fakt jako super, že takhle, já si možná udělám ještě tu sekeru. Nebo máš ještě kosti? Ne, jednu. Jej, tak to nic. Tak musíme ty kosti ještě najít, když je někde uvidíš, tak když tak seber. Jo, jo. A pak za chvilku. Maki, proč jsi žádný nesebrala? Už to opět nevidím. Jinak, kam jsi šla? Jdi po torčkách. Tady to ještě nikdo, tam ještě nikdo nebyl. Cavens. Limestone. Lime? Ukáž, jdu za tebou. Počkej, co je tohleto vůbec? Swamp dirt. Kurňa makino, kam jsi šla? Běž za torčky. Jdu. Je to ten bílej limestone, o, to je celkem zajímavý. Ne, bude zelený. A nic. Tady můžu jít dolů, ty běž tam tudy? Co? Ty jdeš tam tudy dolů? Ne, já tam kopala věci. A co tam bylo? To sir morite or. Ty jsi šel dolů? Jo, já jdu furt běž taky za točkama. Tady žádný nejsou. Všude jsou torčky. Ježišmarja, kam jsi mě to zase zaved. Jakže zaved? Hele, tam jsou bone. Tak to vezmu. Tady je torčka na kraji. Úplně na kraji, já nevím kam jdeš teda. Já jsem šel úplně maky jinam. Jsi šel na druhou stranu. No jasný, ale tak torčka byla i tam. No jo, ty. Kurňa, já taky sám nevím, kde jsem teda. Šmaraku, když to tady sles. Jo, tady. Už ti dám ten, no já si dělám ten, já si nemůžu udělat sekeru, už já tam dám tyhle ty, jsem taky dement. Si musím vzít ty druhý torčky zase. Takhle. A mám sekerku taky. Hele, tady je něco ohnivýho. Ohnivýho? Mhm, za blok. Vypadá to jak iron, nebo gold, ale je to ohnivý. Kde? Jo, tohle to. Octane orečko, Hustý. Jinak ale tohle ten sulfur, Maki, ber ho hodně. Protože my ho pak budeme moci mít i v, jako do té pece. Jaha, ten, jo, jasný. Já si neuvědomila, že to je prostě jak uhlí. Je to, tady ten sulfur je v podstatě jako uhlí, je to i jako prostě iron, vlastně všechno dohromady. Tady se to používá ke všemu, no. Jasný. A jak já to mám jenom brát jenom já? Já to taky beru, díky, já to mám taky hromadu. Jo, kolik máš? 17. Jasný, takže jste teprve ty, jo. Teďka začal brát. Jo. Jdem dál. O, počkej. Co to tady před náma? Ne, mi to přišlo, že to je něco jiného, ale čuš na to, co to tady roste? Cave moss? Já myslím, že to můžeme třeba jíst. Evidentně ne. Jo, to už jsem taky někde viděla. Co tady třeba? Ale fakt jako musím říct, že jako hustý ty... ty kejvky s tím způsobem, že nemusíš někde kopat a prostě je to obří a furt jdeš. No jasně. Furt. A to je ty stalaktity nebo co to je, víš co myslím? To musí se nechat, že ten octopus nebo co to je? Octopus? Octine. Je, Maki? No. Toho si pamatuju. Já nevím, kde seš. Tady. Pode mnou byl tady duch. No. Takovej hnusnej, jo, uvidíš potom. Vážně? Tak se je tady pode mnou, je tady pode mnou, vidíš ho? Ne. Jo, už ho vidím. Jmenuje se White a z něho získáš nějakou bílou věc, já nevím, co to přesně je, ale je pěkně hnusný. A je tam něco modrýho, novýho u tebe tady. Jo, jo, jo. Jinak si všimni, už tady není ten Between Stone, ale Pit Stone. Vidíš to? Kolem nás. Aha, to potřebuji diamant. Diamantovej. Počkejte, že když bych to... Hele, no? Tím to... Musel jsi mi to vzít. Skabist. Jo, musel.
Hele, tak zase jako klasický pickaxe se tady celkem i taky hodí. Jo, to určitě. Dobře, tak já si dám oba dva. Furt jdeš dolů, jo. Hele, tady už nic není, ale... Možná tady, já už nemám torčky. Si musím udělat. Jako, ale tady je hrozná tma teda, jako. Jo, a tady se zatím ty torčky jsou dobrý. Hele, růžový i něco. No, co jsem teďko chtěl říct. Diamantový zase potřebuju. Vem to. Co to je? Valonite ore. Já můžu dáme nahoru ještě. Slyšíš ten zvuk? No jako všude tady slyším divný zvuky, no. Tak žába, nebo já nevím. Jinak v těch kejvkách potom můžeš najít třeba i v fulzovkách jako zničený město. A tam můžeš prostě lootovat. Ha? Víš co? Jo, to je zombík! Jo, to vím, to už jsme viděli. Ale on je hrozně silnej. Fuh, mám jedno HPčko. Do hajzlu. Tak já si zkusím schránit toho šneka. Ale nemám torčky, jsem... Mám 5. Dali. Furt můžeš dovolit. Jo, Maky, tady voda nějaká. Fakt? No, koukej, já to ale nevidím. Bejte, bych tam nechodil, už to vidím, že to bude toxický. Mám, ale ten... Počkej, mám je? Jo, mám. Jo? Jo. Tak, super, hele, se vezmu tady žabí nožičku. A asi tady houbu beru, ať se trošičku vyhýluju, protože ten šnek moc nešmakoval. To už je jako jsme u vody, nebo jak to mám chápat? Že to nejde kopat? Ne, jakože počkej, já si vydám ten kyblík. To ještě najím. Ha! Mám vodu. No, a co to teda je? Swamp water bucket, to už mám nahoře, ne? Nebo nemám? Ne, zkus do toho líst. Nebudu do toho líst. Lez si do toho sám. Vážně mě tam... Je to v pohodě? Jo, je to v pohodě. No tak No a co? Ale hovno vidím. Jo, já taky moc si a já už těm torčky. Kurně, já lezu dolů. Nebo takhle, mám klasický, ale to mi jako moc nepomůže. Jasný. Hele, tak počkej, tak půjdem pomalu. Jo, hele, tady. Ale všimně si, že tady už ten sulfur není. Aha. Což je docela dost napad, protože já třeba už mám poslední dvoje torčky. Takže mám 16 torček mám posledních, jo. A pak už nemůžu tvořit. A já mám... Co to tady je? Zombíci. Jo, pozor. Já mám ten žlutej šutr. Jo. Ježiš, má na to trochu víc. Dobrý, mám ho. Jeden, ještě druhý. Dobrý. Ty makina tady úplně utočila. Mám dvě hápka. Dobře, hele, já jen přemýšlím nad tím, jestli si náhodou neuděláme ty meče právě z těch kostí. Jestli třeba taky nebudou rychlejší. Ne, my zkus to uvidíš. Máš ještě ty torčky tam ty? Ne, torčky, tyčky. Ne, to jeden. Ne. Jeden. Tyčky, myslím, přesně tyčky. No ty. Nemám. No dřevo z toho ne. Nemám. Tak to jsme v řiti. Já taky ne. Tak to jsme vajím. No to jsme vajzu, pořádným. A nebo počkej, ty tu zůstaň. Portni se nahoru, ale já se to vám. No, já se portnu nahoru, hele, základ na lidi. Já už tady kolem naší základny můžu dát taky ty torčky. No, základny. No tak jako, já se zatím vystavím sem nahoru. Je to jako místo, kde momentálně tady jako lidi přežíváme, jo, takže jako... Těžce přežíváme. Přesně tak. Tak, skákej, tak, to tady, já to skládám vykopu rovnou tou bounovou, tak. No, jako je to v pohodě. Je to v cajku. Tak, ještě tady kousek vezmu toho dřeva a toho máme fakt jako víc. Protože jak si můžete lidi všimnout, tak to fakt je jako hrozně potřeba. A když jste bez toho, tak jste úplně totálně v řetí. Hele, šnek! Potem. Tak, super. Kolik mám toho kamene? Mám 5 toho between stone. Já bych ještě chvíli tady udělal tu furnensku, víš? Jo, tak si ji udělej. Kurně, já jsem spadl se do vody. Takže já si tady vezmu ten pickaxe. Kurně, kde je ta... Víš, má tady zase slyším nějaký divný zvuk. Jak kdyby někdo... jak to říct, jakože dělal zuby o zuby. Jako...
Sorry, to jsem neslyšela. No, lidi to asi slyšeli. No, já ne. Ok, no tak to není moc dobrý, nebo doufej, že tam jako nebude něco najednou. Tak, základna, uděláme teda, rovnou tady nechám asi i ten krafťák, ať ho tady máme vytvořený. Dobře. Nechám ho třeba tady, udělám teda tu furnensku, sulfurová furnenska. Do toho teda musím hodit teda sulfur a zároveň teda nějakou věc, kterou bychom teda chtěli vypálit. Což v tuhle tu chvíli teda nevím, co bychom chtěli vypálit, i když jo, jsem Sirmorite orečko. Mám dojem, že z toho Sirmoriteu... Já musím říct, moc se tady jako necítím dobře. Věřím, hele, jenom z toho Sirmoriteu můžeme potom dělat chestplate. To mě nezajímá, pohni sem. No jako armor, chápem se. Tak jo, Když si kouknu na mapu, je to všude červený, pojď ke mně. Dobře, typ má kousek. Dobrý den. A jo. Jo, to slyším. Vím asi, co to je. OK, mám teda... Trošku víš, co mi to připomíná. No. Nevím, asi, nevím, kdo z vás se koukal na Grima. Je tam scénka s tím, že maminka žere, jak to říct, plody těhotných žen, aby byly stále mladý. Tak přesně tak to dělá takový zvuk. Dobře. No to je jedno. Tak, fuj. Bože. Hele, udělal jsem ještě jeden krafťák pro nás, ten je tady, a udělám nám teda ty meče, jestli teda budou lepší nebo ne, to právě zjistíme hned. Rozsvít, tamhle mě to deprimuje, jak tam nic nevidím. V klidu, Maki. Ach jo, hele, na, tady máš meč, jaký má damage? 5. Ale je rychlejší, podle mě. No, to je daleko rychlejší, než prostě ten, tamten. V čem je to rychlejší? Nevím, když s ním mácháč. Nevím, přijde mi to rychlejší. Ale nikdo nic není. Aha. Ty maky na tej pose. Dobrý. To je určitě pod náma někde. Já chci taky nějaký torčky. Jo. Tady máš. Je fakt tady děsivý teda, co si budem. Ty zvuky. A, hele, to můžeš vybrat. Tak skabist. Jo, můžeme jít tady tudy, jasný, už to vidím. Tak tam zajdem. Ten pitstone vůbec nevím, k čemu jako reálně máme. No tady už jsme ale byli. To jde nahoru. Piči! Já jsem se tě lek, boha! Tak sorry, když ti to přímo předat na ksich, tak to je fakt hnusný. Lidi, to není vtipný. Tohle bylo fakt jako hnus, já jsem se lekl makiny, boha. Eho, by se slek. Ne, já jsem se lekl tebe, no jak jsi tady zařvala. Tak přímo mi to totiž naletělo na ksich. Jaký by to bylo tobě. Já by byl cajku. No, to určitě. Hele. Jsem ten bounovej, ale na dvě rány, tím bounovým to je dobrý. Celkem cool. Ten bounovej, ten budu používat. A kam jsi zase šel? Já nevím, kde seš ty. Já jsem šla kousek. Dolů dobrý den, tady jsem, za tebou. No. Ha, zombík, slyším někde zombíka. Ale je to možný, že by tady někde byl, počkat, tady dolů. Nemám žádný torčky. O, Maki! Jak to, že nemáš torčky? Jsme u toho města. A máš dřevo? Máš aby ten žlutej. Jo, to mám. Ne, když jsem ti to dala. Já žádný nemám. Tak musíme nahoru, tam je sulfur. Je za náma, pozor, hele. Jo, tak Maki, teda musím říct, ten bounový je teda daleko, daleko lepší. Jo. Na dvě, na tři rány a máš to. Čuč, hele. Maki. Ah, ty vole! Maki, v pohodě. Zase to bylo přímo ne... Samý, ticho, ticho, ticho. A najednou se otočíš a tam vedle tebe... Hnus. Ne, právě že nic neslyšíš. Rozsvít, proč jsi zhasnul? Pojď za mnou. A kde... Jak, můžu jít za tebe, když ti nevidím, Václav? Tady jsem, za tebou. Dobrý, hele. Dobrý, tady toho mi... Já myslím, že jdem nahoru pro ten žlutý šutr. Jo, měli bysme, no.
Já myslím, že chtěl ukázat tyhle ty runy. Ale to mě nezajímá, já chci shooter. Já chci světlo boha, ty mi tady zhasneš. A tudy. Počkej, to jsou ty logy, ty ne, ty jsou drahý. Tak takhle vylezu nahoru. A ještě nějaký věci, pitstone ještě můžu použít. Jak se sem dostal tak rychle? Mám bloky. Aha. Nevadí. OK, sulfur jsem viděl tady nahoře, no. Tadyhle, za rohem. Makina se musela vystavět. A tady. Jako můžu říct, že teda jako zatím to teda jako celkem šílený, co ty? Jo. Jo. A dělej torčky a nezdrhej. Bože, lidi. No to, začíná být docela vtipný celkem. Ani ne. Ale jo, jo. Ale ne. Ach jo. No, hele, myslím si, že tady asi po tom sulfuru to asi lidi asi dneska i ukončíme. Uvidíme se asi příště u dalšího pokračování, kde asi budeme zase tady prozkoumávat a možná udělat nějaký questíky. Dneska jsme fakt jenom prozkoumávali a hlavně těžili. Protože jsme potřebovali právě ten sulfur na to, aby jsme teda přežili. Vůbec. Ne. Dělej torčky. Udělám. A uvidíme se asi prostě příště. Takže asi tak. A mějte si. A zatím čus. Čus.